Pořídili jste si Samsung Galaxy S6? Tak to byste měli vážně přemýšlet nad virtuálními brýlemi. Vážení diváci, o virtuální realitě jste už určitě slyšeli. Minimálně my jsme vyprávěli o tom, že už v roce 1995 jste si mohli koupit první virtuální brýle. Dneska všichni napjatě čekáme na Oculus Rift. Všichni na něj čekáme. Úplně všichni. Už jsme viděli spoustu technologických dem, naprosto úžasných a skvělých her, které jsme si chtěli zahrát. Letecké hry, kosmické simulátory, hororové hry, všechno možné. Ale dneska už existuje velmi jednoduché a relativně levné řešení, které vám dovolí vychutnat si virtuální realitu už teď. Tohle zařízení se jmenuje Samsung Gear VR a je to ve své podstatě doplněk, takové jako doplňující zařízení pro Samsung Galaxy S6 nebo Samsung Galaxy S6 Edge. Funguje přibližně tak, jako funguje Google Cardboard. Je to vlastně takový dock, do kterého si zapíchnete svůj telefon, aktivujete si na něm aplikaci a můžete se dívat do virtuálním světě. Musíte si nejdřív odemknout krycí víčko pro optiku. Je dobré optiku vždycky udržovat čistou. Doporučuji vám také občas použít takový ten papírek na brýle, který brání jich zamlžení, protože to se docela hodí. Pak vezmete svůj telefon, samozřejmě také vyčištěný. Opatrně ho zavedete USBčkem do doku, zacvaknete a máte vlastně připravené zařízení k akci. Teďka už stačí jenom správně nastavit, tady ten popruh, aby vás netlačil, nasadit si ho na hlavu a už se můžete ponořit do virtuálního světa. Nemusíte to vůbec zapínat, stačí to jenom aktivovat a zařízení přijde samo na to, že jste si nasadili brýle. Teď vám stačí už jenom poslední věc a to jsou bezdrátová sluchátka, která se synchronizujete s telefonem, nasadíte si je na hlavu a už jste tam. Je to paráda. Brýle samotné fungují jako relativně jednoduché zařízení, které slouží hlavně jako držák telefonu. Můžete si přes ně připojit nějaké další USB zařízení. Detekují, jestli máte masku přiloženou k obličeji nebo ne. Tady je takový jednoduchý infračervený detektor, který zjistí, jak na tom jste, jestli tam se zrovna díváte nebo nedíváte. A mají jednoduché ovládací prvky. Ty jsou na pravé straně a je tam vlastně dotyková plocha, pomocí které ovládáte aplikace a tlačítko zpět, které vám stačí. V okamžiku, kdy si nasadíte brýle, objevíte se v základní místnosti, v základní volbě, kde přece máte nabídku, která je jako moderní televize. Můžete se přepnout do Oculus Store, kde si kupujete aplikace, můžete si nastavit brýle, můžete si aktivovat nějaké věci, které jste měli předtím, například poslední přehrávané filmy, různé aplikace, různé experience, zkušenosti, a nebo taky knihovnu. Ovládání se děje na pravé straně, kde máte dotykovou plochou posunujete nabídku, klepnutím potvrzujete. Takže já si můžu vybrat třeba videa, a v tom okamžiku se začíná načítat. Nutno podotknout, že všechny zkušenosti nebo všechny experience, které máte, ať jsou to fotky nebo videa, zabírají poměrně dost místa na telefonu, což může znamenat problém těch základních modulů, které mají ty paměti málo. Pro prohlížení nějakých galerií, například galerie 360 stupňových fotek, je potřeba dobré připojení k internetu. Ovládání je velmi jednoduché. Dívám se dopředu, vidím před sebou křížek, ten funguje jako kurzor, podívám se na nějaký objekt. Tím ho aktivuju, potvrdím ho klepnutím, když se chci vrátit zpátky, mačkám tlačítko back. Všechno to nahmatám na pravé straně brýlí, což je velice praktické. Teďka jsem si aktivoval trailer ke novým Star Wars. A tady vidím vedle sebe padlý imperiální křižník. No je to paráda, je to paráda. Jedna z obrovských výhod těch brýlí je to, že skutečně vidíte akci všude kolem sebe dokola. To znamená, že se můžete dívat na stejný film několikrát, prožít si věci, které vám předtím unikly. Vřele vám doporučuji používat otočnou židli, nedoporučuji vám dívat se ve stoje, protože se vám může stát, že se vám skutečně zamotá hlava a spadnete. Takže ideálně otočná židle, která vám dá šanci se otáčet celá kolem dokola, dívat se kamkoliv. Je dobré, abyste kolem sebe neměli žádné překážky, tady máme poměrně jako namačkáno. Může se stát, že do něčeho narazíte, takže musíte na to dbát pozor.
Samsung VR přináší některé věci, které jste předtím ještě neviděli. Jednak jsou to ta 360 stupňová videa, která jsou skutečně zajímavá. Zatím jsou většinou ve formě krátkých klipů nebo experimentálních videí. Naprosto úžasné jsou 360 stupňové fotky. 360 stupňové fotky se dělají pomocí speciální kamery, která nasnímá celé okolí, komplet dokola, včetně vršku a spodku, a vytvoří takovou sférickou fotografii, ve které sedíte uprostřed a můžete se v ní rozhlížet. Obrovské množství fotek, které vytvořili různí cestovatelé, najde třeba na webu 360cities.net, kde cestovatelé skutečně vám nazdílejí fotky odevšad z Antarktidy, z pouště, z města, z Prahy, z Perzie, ze všech možných míst, kde si tu kameru někam postavili, vyfotili a vy si tu fotku můžete prohlížet. Mezi další úžasné zkušenosti jsou třeba filmy vytvořené v přírodě. Jedna z takových experience pro tohleto zařízení je průlet vrtulníkem nad Islandem, kde visíte v kameře, která je zavěšená pod tím vrtulníkem, tak se můžete dívat i pod sebe, je to skutečně úžasný zážitek. A nebo zážitek, kdy kamera snímá stádo lvů nebo smečku lvů, která obchází vás ze všech stran. A když se otáčíte a rozhlížíte, tak vlastně se díváte na to, jak vám přicházejí, očuchávají vás a tak, je to velmi, velmi intenzivní. Ta komunita, která vytváří ty fotografie nebo ty krátké animované klipy, je velice aktivní. Osobně si myslím, že to je asi největší a nejsilnější aplikace pro momentální VR. Můžete si pořídit i krátké filmy, hororové filmy, různé prototypy hororových her, různé formy her, které vidíte v virtuální realitě. Pokud to vás zajímá, jak se to ovládá, tak se to ovládá tak, že si nasadíte brýle, nasadíte si sluchátka a vezmete si do ruky kontroler, což popravdě řečeno je jediný způsob, jak můžete rozumně ty hry ovládat. A najednou zjistíte, že možnost svázat bezdrátový Bluetooth kontroler s brýlemi dává smysl. Já jsem to nikdy nechápal, nechápal jsem to v dobách, kdy jsem hrál klasické telefonní hry, ale v okamžiku, kdy máte vlastně gigantický výhled z kabiny, to je formule nebo to je kosmické loď, kterou ovládáte, je ovladač asi jediný prvek, který vám dá dostatečné množství tlačítek, dostatečné množství volnosti, kterou můžete využít. Samozřejmě můžete využít i modernější ovládání, můžete třeba dívat na některé objekty. Jsou hry, ve kterých sledujete svoje nepřátele a střílíte na ně, tak se na ně podíváte, tam si ťukáte na tu takovou plošku. Ovšem ovládání s pomocí kontroléru je jednoznačně lepší. Určitým problémem současné generace virtuálních brýlí je to, že když se podíváte i na velejemné obrazovky současných mobilů přes čočky, které zvětšují, vidíte raster. Je tam prostě vidět, stále tam je vidět. Takže nové telefony, které přinášejí 4K displeje, skutečně smysl dávají, protože ten raster tam bude významně jemnější. Máme určitá výkonová omezení, máme určitá funkční omezení těch brýlí. Z ergonomického hlediska je trošku problém, že vlastně ta masa je vepředu, takže vás táhne trochu dopředu. Mně osobně na těch brýlích asi vadí nejvíc to, že vás relativně svírají v oblasti nosu. Tady vidíte, že tady má takový průřez pro nos. Nicméně není mi to až nějak zvlášť příjemné, takže určitě v okamžiku, kdy ty brýle se zlehčí, tak to bude jednoznačně lepší. Ale ten zážitek je úžasný. Mimo to, že si můžete vyzkoušet různé zkušenosti a zážitky, počínaje hororovými, která si úplně každý nedá, nebo různými jízdami na horských dráhách a tak dále, tak se můžete podívat i na ty fotky, 360 stupňové fotky, které když sedíte na židli, tak to je absolutně dokonalý zážitek. Dokonce v Oculus Shopu se objevila klasifikace, která říká, jak je která aplikace intenzivní. Jestli je pro vás hodnější nebo méně vhodná, protože je jasné, že každý nevydrží takovou divočinu, která se v některých hrách objeví jako jiný. Prudká expanze různých aplikací a zážitků, která se objevila během necelého roku od uvedení těchto brýlí, mě přesvědčuje, že virtuální realita má svoje velké opodstatnění a že s námi zůstane, protože už jenom ty fotky a filmy stojí absolutně za to, abyste se na ně podívali. Pokud jste si pořídili od Samsungu Galaxy 6 nebo Edge, tak vám rozhodně doporučuji si Gear VR alespoň počít a vyzkoušet, podívat se na ta dema, která máte zadarmo a možná zjistíte, že to je ta aplikace, která vám opravdu chyběla.